se nebo pozná. Vážení a milí hosté. Vážení a milí hosté, přeji vám příjemný podvečer a vítám vás v sále kulturního domu Říp na koncertu základní umělecké školy. Jak jste jistě zaregistrovali v minulých dvou týdnech, jsme poměrně vehementně slavili naše výročí 85 let od založení této vzdělávací instituce v našem městě. A měli jsme pro tuto příležitost připraveny 4 speciální akce. A teď už se vracíme do takového svého standardu, do svého normálu, a sice ke klasickým veřejným koncertům žáků hudebního oboru naší školy. Víte, že tradičně pořádáme tyto koncerty 3, a sice zde v kulturním domě, jeden u nás na domovské scéně na Hrbačově a ten poslední tradičně v galerii moderního umění. Tento poslední koncert bude letos spojen rovněž s oceněním těch nejúspěšnějších žáků naší školy. Tomu, co dnes večer uslyšíte. Program bude pestrý a poměrně dlouhý, přesto věřím, že se zhruba do hodinky vejdeme, že to pro vás bude příjemné zpestření v tom pracovním dnu nebo na závěr toho pracovního dne. Jediné číslo, které musím uvést, že nám odpadá, je z důvodu nemoci číslo 20. Doufám, že to nic neubere na vašem dnešním uměleckém zážitku. Přeji vám hezký poslech. Kačena ti je
Thank you.
svět přišel stisknout kliky, tak po klávesách harmoniky šly tóny dělat rozbroje. Pod střechou kdo si hrál, někdo se tomu smál, zatímco jiný dostal vztek. Tak či tak každý den hlásil se refrénem, já dnes mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialových fialek. Tak chodilo to každé ráno a někdo říkal nevídáno, ať se ten chlápek pobaví. Další však říkal svojí ženě, dost divný přístup k hygieně, vždyť připraví se o zdraví. Nahoře zatím hrál dotyčný klidně dál všem nájemníkům ve spolek. Jak přání z Lonte Vas nám předával svůj vzkaz, já dnes mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialových fialek. Postupně se všem zalíbilo budit se písní, zvlášť když lilo, s harmonikou tahací. Začali říkat akordeon, já říkala Alain Delon tomu, kdo bydlel v oblací. Už se to stěží, někdo doví, kdo tenkrát bydlel mezi krovy starého domu v Karlíně. Odešel prostě jednou k ránu z bytu, co nikdy neměl vanu, a voněl nejvíš po víně. Tím, co nám tady hrál, nás vlastně obelhal, řekli si všichni ve spolek. Já v špatném počasí však dodnes zpívám si, já dnes mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialových fialek. Thank you.
na nebeskou pláň, rozehnal svá hvězdná stáďa, do moroků kostí se mráz vkrádá. Kabátkem rozebraným táhne ti na holá záďa, všečím si projde z nás stráďa. Derem se přes podláčí, kráčíme neznámo kam, co spasit může tě, pro co jsme na světě, já se tě člověče ptám. Co i únor změní maj, za čím žil by světa kraj, dnem i tmou víš, po čem toužíš, hádej, po čem je. Yeah.
vážení a milí hosté, před námi už je jenom závěrečné číslo. Dovolte mi proto, abych vám poděkoval, že jste setrvali, že jste přišli v takovém jiném počtu, moc nás to těší. Jsem moc rád, že jste si s námi užili dnešní přehlídku našich mladých talentů. Myslím si, že to bylo skutečně velmi pestré, jak nástrojově, tak jistě mě dáte za pravdu, že je někdy až dojemné vidět, jak z těch malých špuntů, které jsme viděli na začátku, už vyrůstají postupem času mladé dámy a mladí pánové a jak nám zrají nejen umělecky. Doufám, že si z dnešního večera odnesete mnoho hezkých zážitků a přeji vám jeho hezký zbytek.